V pradávných, velmi dávných dobách, kdy ještě věřil lid i knížata, že hvězdy visí na železných skobách a země jako koláč placatá, žil jeden král a ten měl krutý zvyk. Když oženil se, dal druhý den z rána svou ženu stít. I zoufá každá pana, když král se ohlásí co nápadník. Jednou se zalíbila tomu králi spanilá dívka jménem Šahrazád. Otec i matka hned se rozplakali, že mají hezkou dceru králi dát. Dívka však nebyla jen spanilá, byla i chytrá, vtipu měla za tři. Vždyť k pravé kráse vtip i rozum patří. Bezbázně králi ruku slíbila. Slaví se svatba s velikými hody. Mají tam jídla z cukru, ovoce, pomerančové malinové vody, medu víc, než je vody v potoce. S růžemi jasmín voní ze zahrad, v kašnách tam zlaté rybky dovádějí, v cipřiších dubech houští ptáci pějí a skryté harfy nepřestanou hrát. Snesla se noc a stolovníci vstali. Zbyl tu jen král, s ním krásná Šahrazád. Nechoďme ještě spáti, řekla králi. Král poslechl a nešli ještě spát. Povím ti, chceš-li, hezkou pohádku, dál praví Šahrazád a rukou loví ze zlaté mísy kousek fondánový. Pěkně se poslouchají za chládku. Nad zahradami vyšel měsíc bledý. Král roztomilou ženou okouzlen přikývl, aby vyprávěla tedy. Vypráví dlouho, venku už je den, pohádky však je sotva polovic. Víš, co má drahá, dí král nevyspalý, dopovíš mi to večer. Ano, králi, rozjasní žena svoji krásnou líc. Šahrazád dlouho králi vyprávěla, tisíc a jednu nocí naslouchal. Slavičí píseň ze zahrady zněla a jasmín voněl, svěží vánek vál. Svou ženu za nic byl by nedal král. A sedm z jejich pohádek vám povím. Voní v nich růže s květem jasmínovým, až hned v nich slunce spouští z holých skal. Jsou krásné, přitom vtipu mají za tři. Vždyť k pravé kráse vtip i rozum patří. A nemusí je znát jen onen král. Kdysi dávno, před mnohými lety, žil v jemenské zemi sultán, který měl tři syny. Dva starší velice miloval a dělal jim, co jim na očích viděl. Ale nejmladšího neměl rád a dával mu to všemožně najevo. Jednoho dne přišli dva starší synové k sultánovi a řekli mu, že by si chtěli vyjet na lov. Sultán ihned přikázal, aby jim přivedli nejlepší koně s nejkrásnější výstrojí. A synové odjeli. Když se o tom dověděl nejmladší syn, bylo mu to velice líto. Buď Alláh stále s tebou, matko. I tebe opatruj, můj synu Muhammade. Stalo se ti něco, že jsi tak smutný? Neslyšíš duset kopyt v dálce, maminko? To bratři ujíždějí na lov na nejlepších koních ze stáji oce sultána. Pojedou s větrem o závod, budou hnát koně do úpadu a po návratu složí otci k nohám bohatý úlovek. Chci jet také na lov, maminko, jako moji bratři.
Proč mě trápíš, Muhammade? Jako bys nevěděl, že ti nemohu pomoci. Nemohu přimět otce, aby ti dal výzbroj a koně. Netrap se takovými věcmi. Ale musíš-li mermomoci na lov jako tvoji bratři, kup si dobrý šíp a lůk a vydej se na cestu pěšky. Ty se i bez koně na lovu nestratíš. Muhammad matce poděkoval a vyběhl z paláce. Oblaka prachu v dáli mu ukázala směr, kudy se na divokých koních vydali jeho bratři. Muhammad šel na bazár a koupil nejlepší šíp, jaký mohl dostat. Sledoval stopu svých bratří. Šel za nimi první den i druhý, ale třetího dne zabloudil. Tak a jsem v koncích. Bratři se mi na dobro ztratili. No což, odpočinu si, osvěžím se a upramene i žízeň za ženu. Jak to slunce krásně hřeje. Ale co je to tam v povětří? Ptá? Hleskne se, jako by byl celý z drahokamu. Ten mi nesmí uniknout. Copak mi mlha zatemnila zrak, že jsem se netrefil? Ale ne. Ten pták je snad kouzelný, když má peří ze smaragdů a perel. Musím co nejrychleji k otci. Až uvidí, jaký dar mu nesu, jistě se na mě přestane zlobit. Tak pera si přinesl. A čekáš odměnu? No, snad se jí i dočkáš. Ale ne dřív. Dokud mi nepřineseš ptáka, jim už to pero patří. Ale otče... Troufáš si odmlouvat? Jdi mi z očí a nevracej se dřív, dokud mi k noha nepoležíš ptáka se smaragdovým peřím. Slyším a poslouchám, pane. Muhammad tedy šel. Chodil horami i rovinami, prošel stepy i pouště, ale pták se smaragdovým peřím jako by si s ním hrál na schovávanou. Zas marná naděje. Od rána jsem mu v patách, krouží mi nad hlavou, ale jakmile zamířím svůj šíp, zmizí. Je to nejpodivuhodnější pták, jakého jsem kdy viděl. Jestliže ho neulovím, už nikdy nebudu mít z ničeho radost. Muhammade, synu sultánův. Muhammade, synu sultánův. Bylo psáno, že přijdeš sem ke mně na toto místo a já, že ti mám pomoci. Ach, vláče všech džinů, buď pozdraven. Pověz, co ode mě požaduješ. Sleduji už mnoho dní vzácného ptáka. Jeho peří je samý smaragd a perly. A snažím se ho ulovit. To se ti nikdy nepodaří. Neboť na světě není člověka, jemuž by se podařilo ptáka se smaragdovým peřím ulovit. A je jen jediné místo, kde je možno ho získat. Ale to místo je tak vzdálené, že by se s němu ani za 300 let nedostal. Nepřinesu-li ptáka se smaragdovým peřím, už se nikdy nesmím vrátit k otci sultánovi. Nebuď smutný, Muhammade.
Pojď, sedni si sem ke mně na tento kámen. Od této chvíle jsi pod mou ochranou. Tu zašeptal džin kouzelnou větu a kámen se vznesl do vzduchu. Muhammad se překvapeně nezmohl ani na slovo. Jen se díval dolů na půvabnou krajinu, pozoroval řeky a hory a těšil se ze svěžího vánku. V tom džin ukázal dolů a řekl: Vidíš tu zahradu? Tam najdeš, co hledáš. A v tu chvíli se snesli k zemi. Se smaragdovým peřím. Teď se mohu vrátit domů bez obav. Otec sultán mě jistě odmění svou láskou. Jak ses opovážil vejít do mé zahrady, zloději? Odpusť. Víš, co tě čeká? Když zavolám, přijdou mamluci a useknou ti pravou ruku. To je trest, který čeká zloděje ve všech zemích východu slunce. Hej! Slituj se nade mnou, princezno. Když máš tvář něžnou, jak květ jasmínu, nemůžeš být tak krutá. Nechtěl jsem ti vzít smaragdového ptáka ani z rozmaru, ani ze zištnosti. Chci jim usmířit otce, který mě přestal mít rád. Máš pravdu. Nechtěla bych ti ublížit. Ale chceš-li, abych ti dala ptáka se smaragdovým peřím, musíš mi přinést hrozný z rubínu a diamantů, které rostou v královském městě na ostrově Kolibříku. Než se vrátíš, zůstane pták se smaragdovým peřím na svém místě. Ale jak najdu cestu na ostrov Kolibříku? Nikdy jsem o něm ani neslyšel. V tom ti poradit nemohu. Ale dostaneš-li se na ten ostrov, nikde se nezdržuj. A jdi rovnou do královské zahrady. Tam visí na stromech ty překrásné hrozny. Přines mi je. Ale varuji tě. Dej si pozor, aby tě nepřistihla vládkyně ostrova. Má sestra Jayar. Nikdy by ti neprominula. A zdráv by se z domu nevrátil. Je konec mým nadějím. Ostrov Kolibříku. Jak bych se tam mohl dostat, když ani nevím, kde leží? Kam mám jít? Na západ, na jih, sever či východ? Pojď, džine. Vrátíme se domů. Alespoň matka mě tam laskavě uvítá. Nebuď smutný, Muhammade. Což pak jsem ti už jednou nepomohl. Pojď a svěř se do mé péče. Vzlétli až do oblak a letěli a letěli. Pod nimi se v hloubce míhala města a vesnice, lesy a potoky, kolem nich poletovala hejna ptáků a duhoví motýly jakoby jim ukazovali cestu. Když slunce začalo vrhat dlouhé stíny, spatřili v hloubce pod sebou mořské vlny. Zdálo se, že jim není konce, ale tu džin ukázal dolů, kde se uprostřed moře objevil ostrov. Tak vidíš, Muhammade, jak to bylo snadné? Než ses nadál, už jsi na ostrově Kolibříku. Ještě nikdy jsem neviděl tak divokou přírodu.
Ale jak se dostanu ke královskému paláci? Nohy tě ponesou správným směrem, ale buď opatrný a vezmi si tuhle dýku. Cestou na tebe číhá velké nebezpečí, to musíš zdolat sám. Ale jsi statečný a smělý, jistě se ti to podaří. Jdi, budu tu na tebe čekat. A Muhammad šel. Prodíral se džunglí a vyhlížel, kdy už bude na jejím konci. Tu uslyšel podivné zasyčení. A když vzhlédl, uviděl nad sebou obrovského hada. Nastal krutý zápas. Na konci svých sil. Ale věděl, že královskou zahradu musí najít stůj co stůj. Tak krásnou zahradu jsem ještě nikdy neviděl. Vydržel bych se dívat celou věčnost. Ale musím si pospíšit, aby mě tu nikdo nezastihl. Opovážlivče, co tu děláš? Odpusť. Zalíbili se ti mé hrozný zloději? Vezíre! Slyším a poslouchám, Jajáro, má paní. Podívej se na toho opovážlivce, vezíre. Přišel jsem krást mé hrozny. Podívej se na něj a řekni mu, co ho čeká. Budeš potrestán krutě, ale spravedlivě, vetřelče. Abys už nikdy nemohl vzít něco, co ti nepatří. Usekne ti kat pravou ruku. Ale než se tak stane, vznešená panovnice, musím ti říci novinu, nad níž se tvé srdce velice zaraduje. Obrovský had, který tak trápil naše království a který každoročně zahubil tolik lidí, už nežije. Tví sluhové ho nalezli před chvílí v džungli. Měl rozdrcenou hlavu a tělo pokryto ranami. Lepší novinu si mi nemohl přinést, vezíre. Chci vidět muže, který hada zabil. Je jistě silný a statečný a vyniká nad všechny ostatní. Ať si přeje cokoliv, dostane to. I kdyby žádal polovinu mého království, neváhala bych se s ním rozdělit nejen o svůj majetek, ale i o své srdce. Přiveď ho, ať mu mohu poděkovat. Nemohu splnit tvé přání, vznešená paní. Toho muže nikdo nespatřil. Tak pošli posly, ať hledají po celé zemi. Slunce pro mne ztratilo své teplo a hvězdy svou záři. Jasmín přestal vonět a opustila mne všechna radost. Dokud ten muž nebude stát přede mnou, nebudu šťastná. Zářivá hvězdo, která vzhlížíš na zem, věnuj mi jediný pohled a vyslechni má slova. Muž, který zabil hada, klečí tu před tebou. Co to říkáš? Můžeš to dokázat? Na místě boje jsem ztratil dýku. Měl rukojeť vykládanou zlatem a perletí. A do čepele byla vyryta slova, má pomoc je s tebou. Skutečně to je ta dýka. Sluhové ji našli na místě zápasu. Děkuji ti za záchranu celé země. Požádej o cokoliv. Chci se ti bohatě odměnit. Nepotřebuji zlato ani drahokamy. Nechci úřady ani moc. Jen mi dovol,
abych se až do konce svých dnů stal stínem tvého stínu. To by bylo příliš málo. Podej mi ruku, pomoz mi vládnout a staň se mým mužem. A tak se i stalo. Celá země velebila Muhammada za to, že zabil hada, a všichni se radovali, že jejich vládkyně si vybrala tak statečného a dobrého manžela. Ale Muhammad nezapomněl, proč se vlastně vydal na svou velikou cestu. Když všechno pověděl princezně Jayar, posadil je džin na kouzelný kámen a než se nadáli, byli zpět v zemi princezny Shaitár. Obě sestry si padly do náručí. Muhammad položil Shaitár k nohám košík z hrozny z rubínů a diamantů a dostal od ní klec s ptákem se smaragdovým peřím. Pak už netoužil po ničem jiném, než aby byl co nejdříve u svého otce. Vydal jsem se na cestu do neznáma, abych splnil tvé přání, otče. Rozkázal jsi mi přinést ptáka se smaragdovým peřím. Zde je. A také jsem ti přivedl svou ženu, princeznu Jayar, které se krásou a vznešeností nikdo nevyrovná. Můj drahý synu, jsem šťasten, že jsi se vrátil. I kdybys přišel s holýma rukama, přivinul bych tě k sobě. Vím teď, jak velice jsem ti křivdil. Tvým bratřím šlo jen o můj trůn, ale tobě o moji lásku. Jsem šťastná, že jsem se tě dočkala, Muhammade. Teď, když jsi přivedl tak krásnou a vznešenou ženu, mohu ti odevzdat vládu nad svou zemí. Buď jí dobrým panovníkem. A tak se i stalo. Muhammad usedl jako vládce na trůn svého otce a ujal se panování. Celá země se mu podrobila a všichni velebili jeho i jeho krásnou Jayar. Pták se smaragdovým peřím létal v královské zahradě a za večerů překrásně zpíval. Jenom dobrý džin zmizel, když vykonal své dílo, jako by se po něm zem slehla. A nikdo už o něm nikdy neslyšel. Šahrazád dlouho králi vyprávěla. Tisíc a jednu noc jí naslouchal. Slavičí píseň ze zahrady zněla a jasmín voněl, svěží vánek vál. Za slovem slovo bzučelo jak včela a nemusí jim naslouchat jen